Nedílnou součástí města Cheb je také městská policie. Jaké měla nejčastější zásahy v roce 2021? Tak obyvatelé našeho města upozorňovali nejvíce asi na porušování veřejného pořádku, ať už je to nepořádek u kontejnerových stání, nepořádek na pěší zóně, na náměstí Krejčího z Poděbrad a hlavně potom pohyb osob, které nejsou příliš přizpůsobivé u nádraží Českých drah. Patřilo do kategorie zásahu městské policie také něco kurioznějšího? Určitě tak zákroků bylo několik, spíš to bylo, protože znovu to se myslel, že se něco děje. Na místě se zjistilo, že vlastně to je jenom nějaká, nechci říct, úplně legrační situace, a bylo to braný s nadsázkou, jak ze strany potom oznamovatele, samozřejmě strážníků. A jsme hrozně rádi, že přejdeme k takovému oznámení, kde vlastně zjistíme, že se nic nestalo, je to jenom nějaké nedorozumění mezi lidmi a vyřeší se to v poklidu a jsou spokojení úplně všichni. No a došlo letos třeba také na zvířátka. Uvízlou srnu na Zlatém vrchu, kde se vysvobodila z toho zábradlí, kam se záhadným způsobem prostě dostala, nemohla sama ven. Sbírali jsme několik pejsků, několik ježka jsme měli a v neposlední řadě, což bylo asi pro strážníky takové nové, že se zaháněl bobr zpátky do vody, který byl až u svobodné školy na Janském náměstí, kde prostě odchyt nepřepadal v úvahu vzhledem k velikosti i vzhledem k tomu, jaké máme k možnosti odchytové zařízení, takže strážníci ho zahnali zpět do vody a bobr odplaval. Jaká jsou upozornění a doporučení pro letošní oslavy Silvestra? Tak asi jako ve všech městech, tak nejvíce samozřejmě používání zábavné pyrotechniky, popíjení alkoholu, takže počítáme s tím, že se to bude dít u nás jako každý rok, takže žádáme naše občany, aby to brali ve střízlivější formě, s nějakým rozumem. Samozřejmě máme spoustu pejskařů, ta zábavná pyrotechnika těm pejskům vadí, jsou potom nešťastní, nejsou to jenom pejskové, jsou to veškerý zvířátka, které mají v domácnosti. I potom, když je to v přilehlých částech, tam je zvěř, která volně žije. Ta zábavná pyrotechnika samozřejmě k tomu Silvestru patří, takže používat s rozumem a pokud možno co nejméně, aby jsme rušili ostatní obyvatel, kteří to nemají rádi. No a na závěr, snad už jen přání městských policistů z Chebu. Já bych vám chtěla za městskou policii Cheb popřát hodně zdraví, štěstí do nového roku, ať vkročíte pravou nohou a příští rok tady budeme opět zase s vámi. Pro MVTV David Petřík.